Kapitola 6, prázdný čtverec, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Leo má šest korun. Leo kupuje ananas. A mě zajímá, kolik Leovi po nákupu zůstalo. Tak, Leo má šest korun. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou korunu. Leo jde do obchodu a kupuje ananas. Matýsku, kolik stojí ananas? Tady se to dozvím. Ananas stojí čtyři koruny, takže jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Škrtám a podle znázornění vytvořím příklad. Šest. Když ubírám, tak bez neboli minus, 4 za ananas, 6 bez 4, rovná se, a vidím tady dvě neškrtnuté, rovná se 2. A já odpovídám, Leovi zůstaly 2 koruny a jdeme na peněženky. Leo má 6 korun, takže v každé peněžence by mělo být 6 korun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to. A tady jsou dvě dvou koruny. Takže dvou koruna, to jsou jako dvě koruny. Tady to Matýsek říká nebo o tom přemýšlí. Jedna a dvě jsou tři a jedna jsou čtyři a dvě je šest bezvadný a tady jsou samé dvou koruny, dvě a dvě jsou čtyři a dvě je šest. Takže v každé peněžence je šest korun. Jdeme zaplatit čtyři koruny. Jedna, dva, tři, čtyři. Tady to bylo jednoduché. Po jedno korunách opravdu zůstaly dvě koruny. Druhá peněženka. Dvě, jedna, to už jsem zaplatil. Tři, takže abych zaplatil čtyři, tak ještě jednu. A zase opravdu zůstaly dvě koruny. A tady jenom dvou korunama. Dva, čtyři a zůstaly dvě koruny. Takže přečetli jsme, znázornili jsme, napsali jsme a vypočítali příklad. Z peněženek správně zaplatili. No. Takže druhou část o L. přečtěte, znázorněte, zapište, peněženky vyřešte, no prostě všechno zvládněte sami.